V Bruselu skončil summit Evropské unie. Řešil migraci i společnou obranu. Podle francouzského prezidenta Macrona není uprchlická krize dočasnou záležitostí. Bude pokračovat a bude vyžadovat dlouhodobá řešení. A my celý den na ČT24 přidáváme komentáře českých europoslanců. Teď je s námi ve spojení Kateřina Konečná, europoslankyně za KSČM. Přeju vám pěkné odpoledne. Hezké odpoledne. Když zůstaneme nejdřív u toho tématu společné obrany, ten summit potvrdil start hlubší obranné spolupráce, a to konkrétně těch zemí, které mají o věc zájem. Z vašeho pohledu, měla by mezi nimi být Česká republika a v jaké formě by se měla zapojit? Pro nás je to v tuhle chvíli nepřijatelné ve chvíli, když jsme v paktu NATO a podle našeho názoru vůbec není vydefinováno, a konec konců to ukazují i ty výsledky dnešního summitu, že není vydefinováno, jakým způsobem se popereme s tím, že část států bude ve dvou obraných nebo obraně útočných paktech a část států bude například jenom v některém. Navíc podle toho, jak to zatím čteme a jaké jsou požadavky těch velkých hráčů, jako je Německo a Francie, se trošku obáváme toho, aby to nebylo spíš další malé NATO, tentokrát tedy pod vedením Německa a Francie, což by bylo špatně. My se nebráníme v hlubší spolupráci v obranné politice, my se nebráníme výměně informací daleko lepší a řadě dalších kroků, ale ve chvíli, kdy se nechce naše vláda a řada dalších vlád vzdát účasti ve vojenském paktu NATO, tak pro nás není řešení zřizování další aliance. Tady ale ty přece dvě věci nejsou ve sporu. Dokonce zástupci Severoatlantické aliance i přivítali možnost širší spolupráce na půdě Evropské unie v obranné politice. To znamená, že to není úplně vyloučeno. Neznamená to, že ve chvíli, kdy se bude chtít země zapojit do téhle užší spolupráce, tak musí uvažovat o odchodu z NATO nebo nějakým způsobem omezení své práce v rámci Severoatlantické aliance. Jenom jestli, abychom to mohli uzavřít. Z vašeho pohledu, měla by být Česká republika mezi těmi zeměmi, které budou deklarovat zájem o věc, což je tedy podmínkou toho nějaké té užší spolupráce? Zájem o věc samozřejmě deklarovat můžeme, ale to definitivní ano nebo ne bychom měli říct ve chvíli, kdy budeme s jistotou vědět, že se na tom také budeme moct reálně podílet a že nebudeme pouze nějakými sekundanty těch velkých hráčů, kteří nás budou využívat ve chvíli, kdy budou hájit své obranné zájmy a ve chvíli, kdy my budeme mít nějakou potřebu hájení zájmu, tak to dělat nebudou. Prostě tak základní otázka přece musí být, jestli že dneska je NATO pod kuratelou Spojených států amerických, tak zda se nestane něco podobného s těmi velkými v Evropské unii v rámci společné obranné politiky. To znamená, kdo nám bude velet, Francie, Německo, za jakých podmínek se budeme moct účastnit, kdy budeme moct říci ne, jakým způsobem budeme vysílat své lidi, své občany České republiky, své vojáky do různých misí. Budou to mise, které budou vyhovovat strategickým zájmům České republiky, nebo to budeme muset udělat automaticky, jinak přijdou opět nějaké sankce. Prostě těch otázek, které jsou nedořešeny, je poměrně hodně. Jak jsem řekla, my se nebráníme nějaké užší vojenské spolupráci, určitě jsme schopni jednat o tom, co by to mohlo znamenat, ale z druhé strany, tak jak dneska je řada například rezolucí Evropského parlamentu přijata, tak je to pro nás nepřijatelné, protože tam nevidíme rovnoprávnou roli České republiky. A já nechci jít do paktu, který mi nedá, nebo respektive českým občanům nezaručí stejná práva, jako mají občané jiných států. Dobře, pojďme k další věci. Otázka Brexitu. Britská premiérka Theresa Mayová představila, i když tedy s odkazem na to, že podrobnější bude v pondělí, ale představila určité záruky pro evropské občany, občany Evropské unie, kteří budou chtít, nebo respektive kteří jsou teď na území Velké Británie. Z vašeho pohledu jsou ty záruky dostatečné? Narážím na to, že třeba předseda Evropské rady Donald Tusk je označil jako nevyhovující těm požadavkům Evropské unie. Tak já se nedivím, že je tak označil, protože Theresa May něco prohlásila, ona nám to nedala na papíře, takže teď můžeme spekulovat o detailech, ale ďábel je většinou skrytý v detailu. A například to, že v tom svém prohlášení jasně uvedla, že občané Evropské unie nebudou moci spadat pod Evropský soudní dvůr, je v rozporu s tím, co má ve svém plánu vyjednávat za Evropskou unii a co je Evropskou unii schváleno. To znamená, já se nedivím, že v tuhle chvíli nemůžeme být tak úplně spokojeni. Z druhé strany musíme si počkat do pondělí, až to opravdu bude všechno na papíře a budou to moci především tedy právní experti rozklíčovat, zda nedojde k tomu, že opravdu práva občanů Evropské unie budou oslabena. A zrovna ten soudní dvůr, tak jak ona ho dnes použila nebo včera použila a tak, jak my ho máme schválený i v rámci Evropského parlamentu, tak tam se diametrálně odlišujeme a nedovedu si představit, že vyjednávač Evropské unie bude postupovat v rozporu s
tím, čím je zavázán vládami těch zbývajících států a Evropským parlamentem. Takže spíše více otázek než odpovědí. Co se týče tématu migrace, po země Vyšegrádské čtyřky znovu byly kritizovány, zejména ze strany Německa, jsou totiž dál vyhraněně proti kvótám. Přitom vrcholní představitelé Evropské unie po summitu znovu zopakovali, že závazky musí být dodržovány. Emmanuel Macron, francouzský prezident, navíc prohlásil, že uprchlická krize není dočasnou záležitostí a bude pokračovat a bude vyžadovat dlouhodobá řešení. Ten český na tiskové konferenci po summitu oznámil, že nebo zopakoval, že ta představa, ten návrh ze strany České republiky je personální a finanční angažmá zemí, které nejsou na vnější hranici, čili nečelí přímo tomu přílivu migrantů. Z vašeho pohledu stačí takovýto návrh na řešení situace, která, jak tedy zaznělo, bude zřejmě dlouhodobá, lidé do Evropy se budou snažit dostat a zřejmě tu tíhu ponesou zejména země na jejím vnějším okraji? Tak já pevně věřím, že pan premiér něco řekl médiím a českým občanům a že zároveň tam proběhla celá řada bilaterálních schůzek, protože bez pochyby, pokud odmítáme kvóty a já si myslím, že kvóty nejsou řešení a mrzí mě, že Evropská unie zůstává v tom svém statutu quo, že prostě si vzala kvóty do hlavy nebo někteří její lídři a nechtějí s nich ustoupit, přestože vidí, že nejsou řešením, tak samozřejmě my jsme schopni nabídnout celou řadu dalších věcí. Není to jenom o financích, není to jenom o té personální pomoci, je to o materiální pomoci. Konec konců to děláme celé 3 roky a dokonce jsme ze strany některých států odmítání. To je na tom totiž to nejvíc paradoxní, že my vlastně nás obvinují z nesolidarity a my, když chceme být solidární a chceme pomoct tím, co si myslíme, že umíme, tím, co si myslíme, že jsme schopni těm zemím zabezpečit, tak je nám říkáno, ne, tohle po vás nechceme, prostě přesto, že tam například v řadě těch uprchlických táborů nebo v chvílích, kdy se prověřují ti migranti, evidentně personální a materiální nedostatek existuje. Takže já pevně věřím, že těch jednání tam bylo daleko víc. Z druhé strany to, že pan předseda komise Juncker a někteří další premiéři či prezidenti jiných států Evropské unie opět vyhlásili, že kvóty jsou pro ně jediné možné řešení, tak je podle mě hloupost, protože já si myslím, že politik může dělat chybu, může navrhovat špatná řešení a z těch by se měl poučit. A to, že kvóty nejsou řešením, protože to není pouze o České republice, Polsku a Maďarsku, které chtějí nebo již mají být dneska sankcionovány, ale my jsme prozatím přerozdělili zhruba 12-13% z lidí, kteří měli být přerozděleni. To znamená, není to problém jenom těchto 3 států, je to problém daleko širšího spektra zemí, kteří tak trošku uměle vlastně zadělávají ten svůj problém přijímáním 10 tak je evidentní, že ten systém prostě nefunguje a že se na něm velká řada států nechce podílet, že ji nevyhovuje. A já si myslím, že v tuhle chvíli by bylo fér jediné říct, prostě tady jsme ustřelili, stálo nás to spoustu času a energie, bohužel i spoustu nevraživosti mezi námi, ale pojďme se pobavit o tom, jak to udělat jinak a jakým způsobem i bez kvót zajistit to, aby v Evropské unii bylo bezpečné.